Ahoj, jmenuji se Tomáš a rád bych vám v několika krátkých videích představil kompletní modelovou řadu bajkových a outdoorových bot značky 510. Toto video natáčíme na Kanárských ostrovech, konkrétně na ostrově Fuerteventura, kde jsem se na zdejší turistiku vybavil modelem Ascent. Model Ascent je z mého pohledu značně přehlížen a myslím si, že je to veliká škoda. Osobně tyto boty vlastním necelý rok a z vlastní zkušenosti mohu říci, že se jedná o nejpohodlnější a nejvšestrannější botu, kterou jsem kdy nosil. Obuv vážící pouhých 353 gramů je vyrobena z kvalitní kůže a syntetické tkaniny. Tato kombinace botám zaručuje dostatečnou pevnost při zachování vynikající prodyšnosti. Zásadní však na těchto botách je ale podrážka, vyrobená z gumy Steeled MI6, která je vlajkovou lodí značky 510 a dokáže tlumit většinu nárazů. Výrobce udává až 92%. Model Ascent se vyrábí v této šedomodré barvě, nebo potom ještě v kombinaci černo-žluté. Hledáte-li ideální obuv do města nebo na turistiku, je toto bota přesně pro vás. Zastavte se omrknout nebo vyzkoušet tyto nebo jakékoliv jiné boty v naší kamenné prodejně Cyklosvoboda, nebo si je můžete rovnou objednat v našem e-shopu cyklosvoboda.cz. Skladem držíme více jak 50 druhů bot značky 510. Budeme se na vás těšit.